Ahoj, ovturáci! Na celý léto jsme dostali od firmy Rooftent tenhle skvělý stan. Hodili jsme ho hnedka na střechu patrolu. Kluci nám řekli, jo, jasně, hele, vraťte nám to někdy po létě. Ale jediné, co chcem, tak je pravdivá recenze. No, tak tady máte. Na jihu Brna, v Modřicích, najdeš firmu Rooftent. Tam se ručně vyrábí zatím jeden model střešního stanu, který má ale ambice strčit do kapsy vlajkový lodě světových výrobců. Laminátová skořepina je lehká i odolná a na rozdíl od konkurentů z ABS plastu je laminát i snadno opravitelný. Mimochodem záruční i pozáruční servis je v Rooftentu samozřejmostí. V přední části je závětrná lišta, aby nešel vzduch přes příčníky. Při jízdě tak nic nepíská, zato při otvírání píská jako šalina. Zvedání stanu je totiž kompletně v elektrice, navíc ještě na dálkový ovládání. Na první pohled to trvá trochu dlouho, ale upřímně, většinu z testovaných stanů jsme za 30 sekund nerozložili. A tady trvá 30 sekund jeho skládání. Navíc můžeš proces kdykoliv zastavit, srovnat plachtu a zase v klidu pokračovat. Stan je 132 cm široký, 205 cm dlouhý a ve složeném stavu je jenom 28 cm vysoký. Zaujme taky jeho nízká váha, má jenom 50 kg. Po otevření je výška stanu 130 cm a vchody jsou ze tří stran. Jedinou výtku máme k suchýmu zipu u vchodu, který často zachytil za oblečení. Výrobce se hodně soustředil na pohodlí. 6-centimetrová matrace v pratelném potahu má sendvičovou konstrukci, která se stará o vzdušnost. Dno stanu má potom volitelnou pasivní ventilaci, která se stará o proudění vzduchu. Vybrat si můžeš dokonce i barvu skořepiny a plachty. Samozřejmostí je taky vyndávací izolační vložka pro kempování v chladnějších dnech. No a nebo můžeš rovnou napojit bufíka do připraveného vstupu. Celkově se hodně myslelo na ventilaci stan. Kromě velkých oken z moskytěru, tady máme i příplatkový střešní solární ventilátor, zálohovaný baterií. Stan si můžeš nakonfigurovat, takže pokud chceš změnit venkovní nebo vnitřní osvětlení, případně chceš dodělat další nabíječku na telefon, není to žádný problém. My jsme ale stan testovali v létě, takže můžeme zhodnotit spíš tu ventilaci. A ta je jedním slovem skvělá. Ventilátor je tichý, ale přesto má dostatečný tah a úspěšně zabraňuje kondenzaci ve stanu. Vevnitř tak bylo příjemně po celou noc, ale i ráno po východu slunce. V
době našeho testu se roof tent nabízel za necelých 60 tisíc korun, což je mezi skořepinovýma stanama velmi lákavá cena. Obzvlášť, když zohledníme bohatou základní výbavu a elektrický pohon. Přes všechny zmíněny vychytávky je roof tent taky velmi lehký, což je další jeho velký plus. Mínus je opravdu asi jenom ten suchý zip u vchodu. Pokud tak hledáš skořepinový stan pro dva, rozhodně bys měl roof tent přidat do finálního výběru. Off Tour ho s klidným svědomím doporučuje.